Poprvé jsem do Mladé Boleslavy přišel v roce 2012 a odehrál jsem tady dvě sezony, tehdy pod Tomášem Janečkem. A byly to krásné sezony, nicméně potom jsem šel na dva roky získat zkušenosti do Švýcarska. A vlastně po těch dvou letech jsem se rozhodoval, kam se vrátit. Při návratu ze Švýcarska hrála velkou roli znalost prostředí boleslavského a současně vlastně rozhovor s Honzou Pazderou, tehdejším trenérem Mladé Boleslavy, který mě přesvědčil, že tady mám nějaké místo, budem bojovat s Rypim vlastně o pozici jedničky a vlastně já jsem se těšil nejvíc na tu práci a na jiný tréninkový režim, který v Boleslavi tehdy byl nastaven. Řekl bych, že tréninkový cyklus v Mladé Boleslavi je hodně specifický. Od počátku vlastně je nastavený hodně náročně, to znamená přibližně 5 tréninků týdně, de facto každý pracovní den. Ať už vlastně 3 nějaký herní tréninky, 2 posilovny, k tomu brankářský trénink, který od počátku vlastně už teď 5 let máme s Milanem Peterkou. A řekl bych, že to je jedna z nejdůležitějších věcí mé kariéry. V Mladé Boleslavi už chytám dohromady 7 sezon a letos jsme se rozhodli s přítelkyní, že budeme hledat bydlení, že se chceme usadit a našli jsme na Michalovicích krásný byt s výhledem na golf, takže se těšíme, jak začneme nějakou novou etapu života a spojíme ji nejen s florbalovou Mladou Boleslaví, ale i s tou kulturní a životní. Na Boleslavi se nám s přítelkyním hrozně líbí, že to není velkoměsto typu Praha, ale naopak nejsme ani na vesnici, není to maličký, přijde nám to tak akorát, můžeme jít do kina, můžeme jít nakupovat a zároveň to máme kousek do přírody, takže jsme tady, nebo budeme tady určitě hodně spokojeni.